Čaute, já jsem se vrátil. Já jsem tu hnedka vypnul, hnedka jsem se vrátil, takže já to střihnu, protože já jsem se rozhodl, že tu misi musíme dodělat. Takže se vrátíme k misi. Já tady mám to stopování, sakra. To je. Ne, teď ne. Tady jsou peníze. Naschledanou. Tak, pokračujeme. Takže máme 14 minut. Tady další jde kokot. Debil. Dobrý den, nehodil byste mi do hospodinu po pivaru? Jasně, vole, nastup, vole. Ty vole, zas na ten most, ty vole. Ty vole, to mám úplně kymácený kolo, tu. Vůbec to normálně nevím. Takže tady doprava. Tady doprava, jo. Jdem. Pak tam bude ten divnej, myslím. Takový ten, co má ten, co má víc těch x-ků, těch míst, že jo. Tady na mostě projedete jedno a objevíš se zase druhýho. 14,5 minuty. Jak kokot říkáme, ty. Doufám, že to půjde, ne? Na těch 20 minut. Když tak to střihnu. Když tak to střihnu a dám druhý pár, teda. No, ale tu misi rozhodně dodělám. Když tam bude pak další mise, tak už prostě udělám. Prostě to stopnu. A udělám tak večer další, jo. Takže my pokračujeme. A ne! Kudy teď? Jo, furt to. Ty vole, já mám volant tady. Má peckovej na tu mafii. Má peckovej se s tím řídí. Takže já si myslím, že pod příště bychom se mohli zase namontovat. Já jsem při Flatouteich trojce ne, to je blbá, to je úplně blbá, jo. Flatout Ultimate Carnage, to doporučuju, to je mrtě hra. Měl jsem volant na to, pepecka. A teď jsem si řekl, že by jsem udělal třeba Let's Play Flatout 2, jo. Dvojky. Ale docela, já bych to udělal, no. Mohli bychom, ty. A to máme zase dozer, ty vole. Já se mám dny, kdy budu natáčet určitý. Jo, dobrzdil jsem to. Když ho chci obět. Chcete nás zabít? Jo. Kokot, ty vole, jeď, vole. Ježiš. Ne. Další, ty vole. Předjedu. Tady šmiknem doleva. A. Doleva. Tady bude ten další chlap. Máme 16 minut, takže pecka. Takže rozhodně to střihnu. Rozhodně tam bude střih. A možná to dám rozděleně, jo? Tak já to tady. Tady mu zastavím. Dobrý, super. Tady máte drobné si nechte. Díky. Máme skoro 17 minut. Jak kokot furt musím říkat. Tady je ten další, jo tady. To je ten uprchlík, ne? Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nasvíte se. Tak jo. Já to vždycky projedu tam, jak je vepředu toto. Ta ulička. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Co je to Giuliano Bridge? Prdele. Já nevím. Ty myslím dole, tak já jdu dolů. Pojedeme dolů a pojedeme... Jo, ten. Jak je teďka to nahoře, ne? To je pecka úplná. Máme New York, ne? Ty byl parkoviště, se tam tě odbočí. Takže jedem. Tady doprava šmíknu. Jsem kokot, ty vole. Jo, vlastně já tam musím jet, ty vole. Jen to zase jedu, jo, už po třetí normálně, dneska. Jo. Kurva. Teď se budu zdržovat. Co vej? Ježíš, já mám zapnutý manuál, ty vole.
A prej proč ty vole? Počkej, že jsem fotil na jední. Ježiši Maria. A já celou dobu na jední, jsem kokot. Tak to věď. No. Jo, dobrý. Tak, teďka tady to veme dobrá. To tam to čuhu na bridge, aha. Tomu tady. Ne, jo, dobře. Tady, šup, doprava, drift, ano, skoro. Jelo tam ten vlak, nebo jak se tomu říká, já vůbec nevím, ty vole. Tady jak nevím ty kole. To zachránil, ne, Spiderman, vole. Ve dvojce Spidermana, ne, to tam zachránila. Tak, jedem na most. Sakra, vybíš se mi to tady kam mluvil, máme 20 minut. Ne, 19 minut. Ty pičo! Ječkem, nebo čím se vystupuje do prdele? Do prdele. Ovládání. Auto. Vystoupit, ne? Vystoupit. Není. Hráč, zemběh. Vystoupit. Počkej, to není to akční tlačítko. Zkusíme tam dát teda F-ko. Tak. Jo, F-ko. Tak pojď ukáž. Teď ale já ti zaplatím, tak dělej ale. Přtáhla jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Do prdele, já nevím. Máme 20 minut. Už se to víckrát nestane. Doufám, že už se to víckrát nestane. Aha, ty vole. Jsem se pamatuju. Teď dělej ale. Takže nastupujeme do auta. A jdem. Měl byste se víc držet na silnici. Žubu, vole. A oni jdou za mnou, ne? Píčo. Ježiši Maria. Jsem daleko, ne? Ale nechci další pokutu, ne? Nechci se stát, takže se nechám to. Tamhle to žiju. Jo, nevím. Seru na to. Tatara. Tamhle fízlova, ne. Aj, kokot, ty vole. Jo, vy to nemůžete slyšet, protože jsem daleko. Takže jdem. Tak, máme 21, ne, máme 20. 22 minut. No. Nemohl byste trochu zpomalit? Ne? Co byste se nebál? Jo, už tam budu. Takže si poslední ten button. Nejhorší jsou ty fízlové, co chodí potom. Po chodníka, protože vůbec nevidíte na mapce, že tam chodí, že jo. To je úplně na hovno. Počkejte, až budou zase akční mise, už tam střílet. Tak už to bude lepší a parádnější, ne? Co to děláte? On to dělá, vole. Tak snad se nebojíte. A furt ne. Tak snad se nebojte, ne? Jo, tady teďka bude ta přestřelka, ne? Zastavte mi na parkovišti. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Máme 23 minutek. Tak. A teď si udělám malou pauzičku. Bude další mise, takže uprchlík, jo. Takže já se s váma loučím a u dalšího let's play čus.